Rybolov. Koníček, který spojuje rodiny napříč generacemi, má v Česku své pevné místo. Loví se lépe v Česku nebo v zahraničí? Jak se u nás objevují takzvané zapomenuté revíry? A proč je lepší nezdílet, kolik váží a měří rybářské úlovky? Rybář a zálesák Matěj Houška přijal pozvání do DVTV. Dobrý den. Dobrý den, moc za pozvání a zdravím všechny diváky DVTV. Není vůbec zač. Mám to chápat, takže jste vypálil Jakubu Vágnerovi rybník? možná tak trošku. No ne, já se, samozřejmě, samozřejmě ptí. Já se vlastně ptám kvůli následující věci. Více než 126 tisíc sledujících na TikToku, více než 2 miliony lajků a ty nejsledovanější videa mají také v řádu milionů vlastně reakcí. Překvapil vás zájem vlastně o primárně zálesácká témata? Překvapilo mě to hodně. Jak když jsem v 11 letech s natáčením začínal, tak by mě nikdy nenapadlo, kolik lidí to může oslovit, ale samozřejmě mám z toho strašnou radost a vážím si toho, že ve mně lidi vlastně vkládají i takovouhle důvěru a že je to baví. Tohle to asi, tohle to tušíte, proč vám ukazuju, protože to je video, které zní, jak vyřezat ze dřeva lžičku a má, pozor, 1,5 milionu zhlédnutí. To je, jako pro mě to je nepochopitelná věc. Přiznám se pro mě taky. Jako fakt? Jo, vůbec, vůbec se to nečekal. Jako ne, nenatáčel jste to s tím jako a teď s tím jako zbourám internet Česka. Ne, vůbec. vůbec. Je, to, je to stejné, jako říkají muzikanti o napsání toho největšího hitu, že nikdy nevíte, co se chytne a u tohle to bylo přesně to, ten, ten samý případ. Tak vy už jste vyřezal žičku, takže svůj hit máte za sebou jako největší. No doufám, že ještě ne teda. <laughs> no ne, takhle. Co jste to používal na vydlabání té hlavy té lžičky, takový ten zakroucený nástroj? Co to je? To je speciální vyřezávací nůž, takzvaný vydlabávací, který vlastně. má tu čepel vlastně schválně takhle zahlou, abych se mohl dostat dobře do toho dřeva. A je určený právě třeba takhle, na lžičky, misky. Kolik vám je? Je mi 15. Je vám 15. Jak přijdete na to, že si ze dřeva vyřežete lžičku? Ono <laughs> to je asi trošku mimo mojí generaci. Že? No, bez, to, jako já nevím, já jsem od vaší generace už jako hrozně daleko, ale já jsem Aniž bych věděl, že spolu jednou budeme mluvit, tak jsem prostě před časem tohleto video viděl. A úplně jsem na to koukal, říkal jsem si, pane bože, jako <laughs> kluk sedí na pařezu a vyřezává lžičku. Jako já vlastně vůbec nevím, co si o tom mám myslet. No, já doopravdy to, zrovna, zrovna nápad vyrobit lžičku, ten vyšel náhodou, protože já si občas do toho lesa rád vyjdu a vyřezávání úplně skvělý relax, takže si sednu, jak to říkám v tom videu, sednu si napadne, no, a začnu něco vyřezávat. A říkal jsem si, že proč to nenatočit, Aha. takže vzniklo tohle video, no a ten úspěch, jaký to mělo, tak do dneška to nechápu, ale musím natočit pokračování určitě. Co budete vyřezávat dál? No, přemýšlím nějakou vidličku, misku, uvidíme. Jo, mimochodem to je to, o čem jste, na co jsem se vás ptal, to je ten speciální nástroj. Přesně tak. To první, co, když jsem to viděl a to, to, co mě napadlo je, že jako já nejsem jako úplně nejšikovnější člověk, že bych pravděpodobně si tím jako vyryl něco do ruky. Ne, to určitě ne. Já jsem se teda pořezal už hodněkrát. To teď, no, ještě možná by se na těch rukách něco našlo, Aha. <laughs> ale chce to trošku cviku a není to tak těžký. Jo. Jak se to říká před chvílí, že jste mimo svou generaci tímhle s tím? No, tak rozhodně jsem mám... mimo ten trend jo. určitě. Já mám na to takovou jako moji oblíbenou otázku, a to je jako, jestli vlastně usv... jako před svými vrstevníky nejste trochu za exota. Naštěstí ne. Dobrá zpráva. Je <laughs> to samozřejmě, ono je to i trošku překvapující, ale já jsem za ty za ty svý kamarády nebo i celkově vrstevníky, vrstevníky hrozně rád, protože mě vnímají naprosto skvěle a v tom, co dělají, mě podporují i třeba ti moji nejbližší spolužáci a tak dále. Mm -hmm. A je to úžasný, vážím si to od nich. Já mám 15, to znamená, že jste v osmičce v devíce? Ne, ne, už jsem na střední. Už jste na střední. Už jsem, teď jsem prvák. Já chodím Jasný. na osmiletejky. Aha, hodem. rozumím, rozumím. A, a, tak, no. Nebo takhle, 15. Mě je za pár dní, nebo za týden mě je 16 už, takže... Jasně, takže tak. jasně. No, um, jako nechci teď jako generalizovat, ale jako mno, předpokládám, že mnoho vašich vrstevníků jako hraje počítačové hry, nevím, jako mm -hmm. cokoliv jako dělá a vy vlastně jako točíte videa o tom, jak třeba rozdělat oheň v lese. Je to z toho důvodu, že já jsem v tomhle asi trošku jiný a mě ta příroda táhla už prakticky od narození. to všechno dáno tím, že už to máme v rodině a rybařila chodil do přírody můj praděda, děda, tačka, brácha, no a teď samozřejmě i já. A snažím se to právě zprostředkovat díky té mou tvorbě, ať už jsou to videa, ať je to psaní a tak dále. A právě na ty mobily a počítače jsem nikdy moc nebyl. Právě proto jsem třeba rád, že ta tvorba baví i moje vrstevníky. Ale mobil máte, ten jste si přinesl. Mobil smysl. mám samozřejmě. Yeah, yeah. Většinou sebou nenosím, ale dneska ho mám. Mimochodem, když se dívám na to vaše oblečení a když se dívám na vaše videa, netroufnul byste si třeba na tu soutěž Survivor, ta, co teď zrovna běží? Ježíš, to je určitě ne. Mně je, je pravda, že mi píše velká řada fanoušků, že by mě tam rádi viděli, což je Fart? super, já jsem za to rád, ano. Ale určitě ne, já jsem vlastně tuhle řadu viděl jako úplně první, předtím Aha. jsem to nesledoval a zjistil jsem, že vlastně mimo to přežití tam jde taky o to, abyste se v té soutěži vůbec udrželi, že musíte lhát a manipulovat, Nemyslím to, myslím, je to součástí hry, ty lidi takový vůbec nemusí být, to je jasný, je to prostě ta hra. Uh -huh. Ale já bych tam, já bych musel říkat pravdu, asi bych tam dlouho nevydržel, takže, takže asi ne. Jako nejste schopen lahát? Spíš by mi to nebylo příjemné, jak ne? bych to řekl. Rozumím. Spíš třeba ale Ondra Novotný to moderuje naprosto úžasně, si myslím. Mm -hmm. A kdybych mu třeba jednou mohl být jako takový druhý moderátor na a mít na starosti třeba vyloženě ty věci ohledně přežití, tak to bych si vyzkoušel rád. To máte můj respekt, jako že míříte rovnou jako volačku vejš, prostě proč byste se tam měl prostě plácat jako soutěžící, když to můžete moderovat? <laughs> <laughs> Super přístup. Spíš, spíš by mě to asi víc bavilo a myslím jo. si, že bych se v tom víc našel. Vy na sítích oficiálně fungujete pod názvem Team 2010, který založili už váš bratr a tatínek, je to tak? Ano. Jako kdy jste se poprvé vlastně dostal? To jste vy. Přesně tak, to je náš tým. To je váš tým. Kdy jste se poprvé dostal vlastně k tomu, jako, co vás teď nějakým způsobem definuje? K prutu, k, jako, k rybářským věcem, vůbec jako, k tomu, čemu asi říkáme, jako zálesáctví, dejme tomu. U vody a celkově v přírodě se už motám od svých tří let. Od tří let? Přesně tak, ještě, ještě jsem skoro nemluvil, už jsem chodil s prutem. <laughs> Ale vlastně třeba do toho týmu, tak tam jsem oficiálně vstoupil až v roce 2016, kdy jsem složil rybářské zkoušky, protože do té doby jsem nebyl oficiálně rybářem, takže teďka brachu mě tam odmítli vzít, dokud nebudu mít rybářské zkoušky. Jako pravidla musí být. <laughs> Přesně tak, takže bohužel nejsem zakládající člen, to mě mrzí, ale co se dá dělat. Mm -hmm. A od té doby jsem teda součástí týmu a všechno to dělám doteď. A ten tým je vlastně i symbolem toho, že to děláme společně a v rodině. Co děláte jako tým? rybaření, pobyt v přírodě a od mých 11 let vlastně i to natáčení a celkově moji tvorbu, protože sám bych to rozhodně dělat nemohl. A, m, jako nebyla možnost, že by tím, kdo bude jako obličejem toho týmu, zejména na sítí, že bude třeba brácha? Jak to padlo na vás? Padlo to na mě asi tak, že já jsem si to prostředí před kamerou vybral a chtěl jsem to dělat a teďka zbráchu ty jsou opravdu v té backstage radši. Každý tam máme rozdělený práce, já jsem samozřejmě ten, co je nejvíc vidět. To tak je a myslím si, že nám to všem vyhovuje. Mm -hmm. Uh, Tohle je citace uh, vaše, vy jste jako říkal, jak jste říkal, že se úvody motáte od svých tří let, uhum. tak uh, potom tady začínal jsem po s obyčejnou lískou, asi tak jako za doby o ty Pavla, žádné moderní vybavení, ale jen obyčejný klace, kousek vlasce, špuntový splávek a takto jsem zkoušel chytat své první perlíny. Nejsem rybář, co je to perlín? <laughs> perlín je taková malá rybka, řadí se mezi bílé ryby. Většinou se pohybují od velikosti třeba od 5 do 30 cm mm -hmm. a jsou krásné tím, že mají červené ploutve a doopravdy ostré břicho, proto se jim říká perlín ostrobřichý. Mm -hmm. A v té vodě doopravdy vypadají krásně a u nás je to hojná ryba, takže právě proto pro mě to bylo na začátek úplně ideální. No a jak se to dařilo jako s tím lískovým prutem? No, bylo to těžký, hlavně ze začátku, když jsem byl malinký a fakt jsem ten lískový průd musel mít krátký, abych ho vůbec udržel, takže jsem se nedostal daleko od břehu. Mm -hmm. To moc nebralo, se přiznám, ale postupem času, kdy jsem vlastně prodružoval i dílku toho klacku, tak to bylo lepší, ať těch ryb bralo víc. Aha. A potom vlastně v době, kdy jsem dostal už normální prut, který je třeba vidět tady, takhle všichni známe rybářské pruty, tak já si pamatuju, že jsem ho vůbec nechtěl vzít do ruky, protože s tím navijákem se mi to všechno pořád zamotávalo a prostě mi to s tím nešlo. Mhm. Takže jsem možná s tou lístkou chytal díl, než bylo nezbytně nutný. Ale rybářský lístek máte od 8 let? Ano. Mm, jako... To je normální? Jako je normální mít od osmi rybářský lístek? Ne, nebývá ten rybářský lístek a ty zkoušky až jako v pozdějším věku? Tak většina lidí se samozřejmě k tomu rybaření dostane až v pozdějším věku, ale v době, kdy já jsem začínal nebo když jsem si dělal rybářské zkoušky, tak se smělo právě od osmi let, takže já jsem do toho šel hnedka.